Vody a zadržování vody v krajině je primární úlohou ministerstva zemědělství a našich rezortních organizací. Je potřeba zdůraznit, že ministerstvo zemědělství má v gesci řádu 80% území. Staráme se nejenom o zemědělskou půdu, ale i o lesy, vodní toky a nádrže. Chci zdůraznit, že zemědělská výroba velmi úzce souvisí s zadržením vody v krajině, proto snažíme podporovat podniky, které se věnují živočišné výrobě a vrací do půdy organickou hmotu, protože ta napomáhá zlepšování stavu půdy tak, aby zdržela maximum vody. Nám nejde pouze o retenci vody, to znamená krátkodobé zadržení, ale i její dlouhodobou akumulaci pro období sucha. Vodu, kterou nezadržíme v krajině nebo v přehradách, u nás návratně oteče a jiný zdroj v naší zemi nemáme. To je důvod, proč dlouhodobě spolupracujeme s významnými vědeckými institucemi, jak to je Mendelova univerzita, s tou spolupracujeme na projektu Intersucho, s Českou zemědělskou univerzitou spolupracujeme na přípravě změn v pozemkových úpravách, které zamezí erozi, jak vodní, tak větrné. Připravujeme generál vodního hospodářství, který chrání lokality pro možnou stavbu vodních děl. To je zase společný díl ministerstva zemědělství, Mendelovy univerzity, pozemkového úřadu, agrární komory a tak dále. Rád bych také zdůraznil důležitou úlohu podniku povodí, protože pouze díky velkým vodním nádržím jsme loni v létě dokázali zajistit dostatek pitné vody pro obyvatele. Hladiny některých vodních nádrží se dostaly na historická minima. Nyní už je stav většině z nich takový, že dokážeme v případě opakování extrémního sucha zajistit dost vody nejen pro zásobování obyvatel, ale i pro průmyslové podniky nebo chlazení elektráren. Co se týká konkrétních kroků, takže ministerstvo zemědělství za poslední 3 roky investovalo nebo vynaložilo řádově 29 miliard korun. Z národních peněz ministerstvo financuje například program pro obce a obnovu, to znamená, vzniklo nebo se rekonstruovalo 400 nových rybníků. Podpora je přichystána do roku 2020, což bude další miliarda, a už dnes připravujeme program, který bude pokračovat i po roce 2020. Zároveň jsme připravili projekt, aby si lidé na vlastní pozemku mohli malý rybník postavit snadněji dosud. Proto jsme iniciovali novelu vodního a stavebního zákona, které by lidem pro stavbu rybníka 2 hektaru s výškou hráze do 1,5 metru nově stačilo pouze takzvané ohlášení. Tento zákon se bude projednávat v parlamentu České republiky řádově v polovině února. Také jsme navrhli změnu manipulačního řádu vodnických nádrží a změnu nakládání s vodami. To je navýšení hladiny o 35 cm. Pro vaši představu, to znamená akumulaci řádově 9 milionů kubíků vody. Významná je také podpora rozšíření infrastruktury vodovodů a kanalizací a včetně zlepšování technologií pro čištění odpadních vod i vodárenskou úpravu. Do té se investovalo řádově 1,2 miliardy korun a máme připraveny další 1,3 miliardy. Co se týká vodních děl, tak v plánu, jak už jsme zveřejňovali, je Skalička v povodí Bečvy na Rakovnicku, které opakovaně postihované suchem, se připravují nádrže Senoma, Píšanov a Kryvy v povodí Hoře. Chystají se a pokračuje příprava podkladů a pozemků výstavby Vlachovic na Zlínsku.